maminko, vy schvalujete mé rozhodnutí. Schvaluji? Jsi čestný hoch? Jsem na tebe hrdá? Maminko. Já mám asi horečku. Buď s ní hodně, hodně šťastný. Díky, maminko. Ještě nevíš, tatoušku, kdy se odtud postěhujem? Co říkáš, Emo? Vy se chcete vystěhovat? A proč vlastně? My musíme, chlapče. To vše, co zde kolem vidíš, to už není naše. Tomhle bezcenném papíru je utopen všechen náš majetek. Pro Krista pána Štěpnická rudná společnost? A přečti si ještě tohle. To je ženská, já bych jí... To je strašné. Máma, máme peníze. Uboj, uboj. Tohle dělá už od rána. Má nervové záchvaty. Hrozné. Naproste kupovali takové spousty jedněch akcí. Kvůli tobě, chlapče. Chtěli jsme mít většinu akcí, aby se tam mohl stát generálním ředitelem. A tak tragicky to dopadlo. Kdyby tady byl kanón, třeba menší ráže, já bych se spokojil. To by se to střílelo, lidi, já už to nevydržím. Chudáček, je se svými nervy úplně nahromadě. Pro mne jste se zničili. No co budete nyní dělat? Odříkání a snad v bídě budeme trávit zbytek svého života. Ale budeme šťastní myšlenkou, že jsme vykonali vše pro své dítě. Tady bude pláč a skřípění zubů. Tady bude někdo pít. Tatínku, nerozčiluj se. Jak se nemám rozčilovat, když mám syna vrtáka. Tatoušku, nezlobit se. Víš, co jsem ti říkal? No, já to vím, Emo. Ale všecko dobře zase dopadne. No, bylo by snad možno tuto katastrofu nějak odvrátit. Což ano, ale k tomu já ti nikdy radit nebudu. Je, offside, Jardo, offside. Sňatek s Evou. Gól, gól. Už pouhým zasnoubením by se vrátila všechna důvěra v náš dům, ale...